Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás pozval tentokrát už na 10. ročník Vyšehradského fóra, které se bude konat v Praze 20.10. v 18 hodin večer. Letošní ročník Vyšehradského fóra se ujmou dva řečníci, dva pánové, pan Láďa Pikora a pan profesor Šíma. Jsou to opravdu velmi chytří chlapi, kteří ekonomice rozumí velmi komplexně a přesně vědí, co se tady děje. Co se děje s naším majetkem, co se s ním bude dít, jak z toho ven, jak celou situaci ukočírovat tak, aby jsme byli v pohodě. Takže můžete se těšit na opravdu velmi kvalitní informace s velkým předstihem o tom, co nás bude teprve čekat, s tím, že máte šanci potom udělat do budoucna nějaké kvalitní opatření, aspoň na té osobní úrovni, aby jsme byli v pohodě. Vyšehradské fórum pojede v tuhle chvíli ve třech režimech. Jednak to pojede fyzicky v Praze live, kde je možný do té Prahy vyrazit, do Kubexu. Pár tisíc lidí se tam nějakým způsobem vejde, takže to bude nádherná živá akce, která plní velkou sílu. Zároveň tu akci budeme streamovat, takže bude možný si akci užít vyloženě i někde doma v soukromí, v obýváku, pustit si, prokliknout si odkaz Vyšehradský fórum a sledovat to online. A pro 20, možná 25 lidí, kteří jste někde tady kolem mě poblíž Plzně, tak udělám sledování Vyšehradského fóra tady ode mě z kanceláře, že se můžeme sejít, já objednám mě něco na stůl, nějaký chlebíčky, občerstvení a můžeme si užít Vyšehradské fórum takhle hezky společně a dál si potom ještě o tom popovídat. Takže máte tři možnosti, jak se Vyšehradského fóra účastnit. Hodnota informací, které získáte na Vyšehradském fóru, tak je neskutečná, protože jestliže vám to dá prostor udělat nějaké opatření, které vám v životě pomůže, tak jsou to velmi hodnotné věci, informace, které získáte. Cena toho Vyšehradského fóra je naopak symbolická. Chceme, aby se toho Vyšehradského fóra účastnilo co nejvíc lidí, takže cenovka je velmi lidová, je to akce za 200. S tím, že k tomu získáte i docela zajímavý bonus pro nějakou naši další budoucí spolupráci. A to bylo na okraj. Vřele doporučuji na to Vyšehradské fórum nevyrážet sám. Zkuste nasdílet tohleto video nebo tuto pozvánku i přátelům, ať i vaši přátelé, lidé, který máte rádi, kterých si vážíte, ať mají šanci udělat nějaké opatření. V tuhle chvíli se s váma rozloučím, mějte se krásně, na většinu z vás se těším na Vyšehradském fóru nebo potom u mě na konzultacích. Ať se vám daří. Naschledanou.